Kladivo má pojmenování podle toho, že se provádí podobně, jako bychom zatloukali hřebík kladivem. Začínáme z polohy biče za zády. Tahneme jej po zemi před sebe. Přehodíme přes rameno, tak, aby zápěstí se skoro dotýkalo ramene. A potom uděláme pohyb, jak kdyby jsme měli v ruce kladivo a chtěli opravdu zatlouct hřebík. Nejčastější chybou u tohoto prásku je špatné načasování. Musíme se naučit vnímat bič, uvědomovat si, v které poloze se bič nachází, bez toho, aniž bychom si ho kontrolovali zrakem. Při tomto prásku je potřeba nechat bič, aby se přehoupl za zády do vodorovné polohy a dřív, než dopadne na zem, poslat jej dopředu. Jestliže nám už spadne a zůstane ležet, je to špatně. V takovém případě nepráskne. Jestliže budeme moc rychlí a nenecháme bič přehoupnout, pak bude práskat nebezpečně blízko hlavy a může dojít ke zranění. Je dobré začít cvičit zpomaleně. Bič nám sice nebude práskat, ale naučíme se správné načasování všech pohybů. I při zpomaleném provedení prásku se může bič prásknout. Ale není účelem, aby prásknul, je účelem v tomto cvičení naučit se správné načasování jednotlivých pohybů.